mi prosím, abych zde přivítala pana honorárního konzula České republiky ve Skotsku, Paula Millara, jehož dvě knihy jste zcela bezpečně četli, Skotsko po Česku a znovu Skotsko po Česku. Co to znamená být honorárním konzulem ve Skotsku? No, honorární konzul znamená, že za to nedostáváte žádný honorář. A to je neplacená funkce, dobrovolná. Máme, Česká republika má po světě 171 honorárních konzulů, kteří to všichni dělají práci, kterou ať už z důvodu teritoriální odlehlosti nebo prostě nedostatku pracovních sil na delegacích nemůže stihnout. Ten profesionální konzulát, tak ten zbytek práce přebíráme my. Já z těch 171 honorárních konzulů po světě mám tu smůlu, že jsem ten nejzaměstnanější. A to proto, protože ve Velké Británii a jenom vidět ve Skotsku je hodně migrantů z České republiky a hodně zaměstnávají hodně správně, protože Británie má takovou nešťastnou zeměpisnou konfiguraci, je to taková dlouhá budle. A Římané se dopustili toho neodpustitelného prohřešku, že Londýn založili až dole na jihu. Takže ti lidé, kteří bydlí ve střední Anglii a na severu a potom jmenovitě ve Skotsku, což teda, jak doufám, jste spozorovali, já se zmínil o Anglii a Skotsku zvlášť, protože to je ta země se jmenuje správně United Kingdom, neboli Spojené království Velké Británie a Severního Irska ve Velké Británii od té doby, co se zemřela Alžběta první, která zemřela bezdětná, tu korunu zdědili Stuartové skotští, protože to byli nejbližší příbuzní. Tak král Jakub VI. Skotský se stal Jakubem prvním anglickým. Od té doby je to Spojené království. Takže to Spojené království má několik částí. Na jihu je Anglie, na severu je Skotsko a na západě je Severní Irsko. Skotsko má tu obrovskou výhodu, že je poměrně málo obydlené a skutečně je tam hodně jako zvířeně, zoologicky, je to velice zajímavé. Zejména v moři, dneska dokonce už i do Edinburghského zálivu připlouvají velryby. Proč? Jsme se divili, no, protože v podstatě dneska moře, bohužel, je to tak, ale vymírá. A jenom v některých těch zálivech se pořád ještě drží dostatek obživy pro, i pro ty velké savce, jako je velryba. A moje dcera nedávno si šla zaplavat na oblíbenou pláž pana Gelbera. A jak si tam zaplavala, teda je statečná, protože ta voda tam má 14 stupňů, takže tam najednou se vedle ní vynořil tuleň. Říkal jsem, co tady děláš? je to hezký v podstatě. A tady se zmiňuji v té knize o jednom krásným ptáčkovi, který se jmenuje Pafur. Neboli papuchálek. A papuchálci ti mají moje sympatie, protože to je takový starostlivý ptáček a on vypadá nesmírně legračně, vypadá klaun, teda je pomalovaný. Že? Má zobák jako tukan a je to vlastně taková přiblblá slepice, která nelítá. Ale no, lítá. To lítá mizerně a staví si hnízda v březích. Lítá úžasně. Papuchálek. Protože papuchálek lítá až 300 km denně. Protože papuchálčí kuřátka se živí jenom takovými malinkými rybičkami, a které se vyskytují jenom na určitých místech moři. A ten taťka s tou mamkou musí nalítat stovky kilometrů. Pak se vrátí domů a sežerou jim to radci. Jsem v nebezpečí, že bych mohl zapomínat češtinu a říkal jsem si, budu si tu češtinu udržovat na živu tím, že začnu překládat. A začala jsem překládat knihy a kromě jednoho skotského autora jsem vlastně překládal v podstatě téměř všechno, co napsal Peter Mayle. Peter Mayle
Ona bohužel umřela v lednu letošního roku, ten žil v Provánci dlouhá léta a píše knížky o životě v Provánci. A teď právě pracuji na překladu jeho poslední knížky, takže se můžete těšit. Ti, kterým se knížky o Provánci líbily, tak vyjde teda poslední knížka, která měla vyjde právě v Argu. A má název jich 25 let v Provánci. Peter jednou přijel za námi do Lidburgu. Byl to strašně milý člověk a elegantní, zdvořilý, takový pravý starobodní Brit to měl. A i mě ho líto teda, protože umřel na tu chorobu, o které jedna naše kamarádka, která byla dlouhou dobu hlavním onkologem z Kocka, Češka, teda je to, tak řekla, no, dostane to každého třetího z nás nakonec, takže vlastně tak bohužel Peter byl jeden z těch tří, kteří to dostali. Tak na to umřelo.